Takže čau lidi, dneska si natočíme nové video, a nebude to Counter Strike ani Minecraft, ale jak můžete vidět, tak to bude Farming Simulator 2015. Jinak, protože prostě spolužáci mé škole říkali, ať to prostě natočím, tak to jdu natočit. A hraju to sám, prostě v singlu, co jsem hrál. Hlavně kámoši chtěli vidět, co má za stroje. Klasika, znáte to. Já si trošku toulnem. Trošku jsme ti napušili. Tak, a jdeme sekat. Jinak chci vám poděkovat za 5 odběratelů. Jako za 2 dny mít 5 odběratelů, tak to je docela dobrý. No, když já bych to viděl takhle, že bychom si kousek posekali, to ukážu ještě jaké mám stroje, nějakou tu vlečku bychom odvezli, ukončili bychom to, prostě jako vždy. Kousek to sekáme. Jinak hraju i s modama. Doufám, že to nebude vadit. Ještě se vám omlouvám za menší lagy. Jako ono by se to nemělo lagovat, ale jak natáčím, tak se to prostě trošku seká, no. Jinak doufám, že se vám líbilo video se Zizickem z Counter Strike 2. díl. A asi budu natočit další Minecraft. Uvidím, kolik tady bude lajků, takhle a komentářů, jestli se vám to bude líbit nebo ne. Když tak natočím 2. díl farmingu. Takhle. Když tak mi napište, jestli mám začínat od začátku, nebo hrát prostě tady tu kariéru, co hraju. Protože jako, já nevím. Já jsem teda chtěl prostě kamoší ukázat, co prostě mám prostě za stroje, a řekli mi, ať natáčím, co mám za zahraný. Tak jsem to prostě natočil a uvidíme, co mi na to řeknete. Jak vidíte, že to je fakt veliký pole. To sklízení bude tak na dva díly. Jak to tak vypadá. Takže to je fakt veliký pole. Kdybych si chtěl vydělat na toho lepšího kombajna, toho Holanda. Jsem si viděl. Už to bude úplný stav. Rozložím rouru. Jej, co to tady je? No, tady ty blbý keřeby nesnáším. To je jasný, že si se tady seknu. Takový file, který jsem na začátku.
tady blbý, že jsou tady ty keře a prostě už neuvrátím. Konečně. Ne! Převrať se. Zkusím zapřáhnout a pochybuju o tom. A jo, to koukám. Menší fail hned na začátek. Se rozloží zase. Jinak doufám, že se vám tady to video bude líbit. Byl bych rád, kdyby tam aspoň bylo 10 lajků. Bych byl rád. Kdyby bylo těch 10-15 lajků, tak by se natáčel další videa. Asi na týden. Měla by být 2017, nebo už se těším, až vyjde, protože si ji zase koupím a budu natáčet 2017. Pojďme, to bude víc strojů a takhle. Tak, já bych udělal plnou vlečku, vyvez bych to a potom bych to ukončil. Jdeme zase sekat. Wow. Automobil je vyřazen vlastně jenom tady před nás, jak je tady ten nákladový kůr. Abych to vyvez a tam to ukončíme. Už budeme mít za chvilku plný, už mám 36%. No jo, tohohle lidí pole. Jsem kouknu, kolik je hodin. No, ty jo. Já to budu muset krátit, protože budu muset končit. Už je docela dost. Já mám zítra ještě školu, tak abych to tady ukončil, takže čus lidi, doufám, že se vám video líbilo.